Dostaneme jednou ten super bonus, nebo ne, jakoby. OK. OK, máme bonus, máme super bonus, chat. OK, uvidíme, co tady dělá super bonus. Aha. Co jako tady dělá super bonus do píči? Co to jako je, ty kriple? OK. OK. 20x beti, co to je? $40. Počkej, máme něco. To není něco loldovej, ne? To mě poser. Potřebuji ještě tady ty kokotky. Potřebuji ještě tady ty 2 lepky nějak dělat. OK? Looks good? Ne, ona chcípla, ta kurva. OK, potřebuji ještě jednu zabít. Good. Prosím, zabij to. Kámo, ty seš píča. Ta ženská potřebuje zabít toho chlapa, aby se to aktivovalo. Počkej. Prosím, ženská zabít chlapa. Kámo, a tohle je přesně důvod, proč tady nikdo nemá rád ženský skurvený, vyjebaný, normálně useless, normálně hovna. Prosím, teď. Good. Ty štětko, skurvená, vyjebaná. Ještě jednou to zap. Why not? Good. 15x, úplně k ničemu, ale bereme. OK, teďka full screen. Full screen versus. Full screen versus a je konec. What? Nejhorší symboly. 2x, 9x, zabij se, 5x. Nejhorší multi. Počkej, ale potřebujeme ještě 2krát. A to bude 4krát garantovaný versus, ty debile. Vyjde to nebo ne? Imagine. Aha, tak už ani neuvidím ten symbol. Tak to je super. Co dělá tady to versus? Aha, 3 versus ty debile, ty debílku. Je to miliarda. Good. OK, porazit rovnou. Good. Kamaráde, na první dobrou hnedka clear, chápeš? Cinema. Takže teďka tohle už je garantít, jakoby. 12 spinů na to porazit normálně kokotka. Musí vyhrát ta kurva. To není šance, že nevyhraje. 10 spinů. 8 spinů. 7 spinů. 6 spinů. Kde to? Proč nepadá? Proč to nepadá? Ještě 2krát poraž. Ty seš tak useless normálně. Píčo, hnus. Prosím, 2krát ho poraž. To je v píči. Bez ničeho. OK. Musíš 2krát ho porazit, teď nebo nikdy. God, ještě jednou, prosím. Good. OK, máme 3krát versus guaranteed, chat. Lock the fuck in. 3krát versus guaranteed. 1, 2, 3, hned teď, prosím. 1, 2, 3, hned teď. 1, 2, 3, hned teď. Do it, bitch. 1, 2, 3, hned teď. Co to je za multi, jakoby ty ubohá, normálně nulo, skurvená. OK, když to... Kámoško, když ještě ho porazí 3krát, prosím, 3krát to poraž je konec. To je insta chcípne. Z 2x ta močovina. Do it, teď nebo nikdy, 3krát to poraž za sebou. Ty seš useless mrtka. Minus prachy, by the way. Nice. Dvěstě pade. 124. Minus prachy. OK, jak se tady dá vyhrát? Zajebalo ti na tu hlavu, ty buzerante. OK. Minus prachy. Minus prachy. Minus prachy. Kamo, OK. Tak tohle, jakoby, sorry, ale... Co to dokud nemá znamenat, jakoby. 100x. Ty bůzna. What? What? Začí nebrat ty bomby. Fakt jo, tak dík. Budu se snažit je nebrat, bro. Neprofit. OK, looks good. Tak nic. Looks good. Unlucky. Unlucky. Unlucky.
Jako zajebalo ti na hlavu, ne? OK, 200. Ty pičo, 400. 800. Tohle je ono. Ne. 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 Money back. Tak jo, tady tím si do píči, ani to nech... Aha, ok, cool. OK, 600. Ty pičo, hitnout jakoby ten 100x. Co je? Good. What? Čau, Bionek. Jdi do píči, mám se zabít. Kamu, já už jsem na mém minus barák zas. 100. 100x. Cože? Neměl jsem ještě ani jeden profit, dámy a pánové, 200, 100, 600, 300, 600? Proč je to rozjebalo, jakoby? Mám tady něco rozbít já? Mám tady něco já rozkopat? Zmrde? Proč to vybírá jenom ty bomby, jakoby? Proč to vybírá jenom ty bomby? Good. Rip. Rip. OK. OK. Sakra. Good. Good! První profit. 300 pade profit. Potom, co jsem tady nechal litr. OK, good. Good! Ty pičo. Ty pičo! Muselo to trefit minus 50. Muselo to trefit to, jakoby... Jdi do prdele, ty svině. Good. Good. Good! Pičo! Ne, ne, ne! Good! Pičo, proč se to rozjebalo to vejce?